Ahoj, zdravím vás, milí audioknižní přátelé a samozřejmě také přátelé knižního banketu. Pokud jste sledovali mé knižní video za uplynulý měsíc, tak víte, že jsem se rozhodla pro takový nový koncept, který spočívá v tom, že každou knihu, kterou aktuálně dočtu, příspěvek o ní natočím hned, abych to dlouho neodkládala a na konci měsíce ten wrap-up opravdu probíhal jenom tak, že slepím dohromady jednotlivá krátká videa a stejně tak to chci vyzkoušet i u audioknih. Takže není tomu ani 2 hodiny, co jsem doposlouchala svoji první audioknihu měsíce dubna. Je to Hod mrtvou labutí od Ondřeje Hybla. Tahle audiokniha je zajímavá zejména tím, že ji čtou známí herci z Davidského divadla. Čímž nechci říct, že obsah samotné knihy není zajímavý. Na této knize je zajímavá spojitost právě herců Davidského divadla s autorem této knihy. Hod mrtvou labutí je soubor povídek, které jako kniha vyšly na podzim v rámci Velkého knižního čtvrtku a některé detaily, které jsou uvedeny v této knize, vám mohou být povědomé, pokud sledujete seriál Zkáza Davidského divadla, ve kterém vystupují herci Davidského divadla, kteří načetli tuto audioknihu. Scénaristou tohoto seriálu je autor této knihy, tedy Ondřej Hybl. Je to tady takové podobné setkání asi jako Šabachovo hovno hoří s filmem Pelíšky. Prostě některá místa jsou taková nápadně podobná. Přesto je Hod mrtvou labutí vlastně svébytným souborem povídek, každá je na jiné téma, odehrává se v jiné době, v jiné skutečnosti a fakt musím ocenit autorovu fantazii, obrazotvornost a schopnost dohromady poskládat některé věci, které by vás třeba ani nenapadly. Herci se museli potýkat se spoustou i například z prostých slov, což, jak věřím, pro některé z nich byla vyloženě radost. Skvělé jsou i znělky mezi kapitolami, ty jsou originální, v jednom místě tam dokonce použita dešťová hůl. Musím říct, že po technické stránce mě tahle ta kniha hodně bavila. Co se týče obsahu samotných povídek, má trošku klesající tendenci. Ty první jsou možná trošku zajímavější. Dál jako bych už nasedla na vlnu autorova humoru a vůbec smyslu a vnímání světa. A čím více se blížil konec této audioknihy, už jsem nepocitovala ten wow efekt jako ze začátku. Nicméně právě proto počáteční nadšení můžu Hod mrtvou labutí vřele doporučit. Právě se mi konečně podařilo doposlouchat audioknihu Sindre. Je to tedy první díl měsíčních kronik. Já jsem nesmírně ráda, že se v Albatros Media rozhodli, že budou vydávat i Young Adult audioknihy, což je krok, který moc jiných vydavatelství neudělalo. Ale zároveň mám trošku problém s tím, že obecně Albatros Media audioknížky jsou malinko na nižší kvalitativní úrovni než u konkurencí. Možná mají moje oblíbená vydavatelství tak dobré know-how, že i když se tady hodně snaží, prostě nedosáhnou, těžko říct. Sindre byla pro mě obrovským zklamáním. Ale může za to hlavně fakt, že já jsem fanouškem této knihy. Četla jsem ji v té tištěné podobě minimálně 2x, ale spíš bych řekla 3x. A ty scény některé mám natolik zažité, že prostě si je pamatuju téměř na spaměť. Mám určitou svoji představu o tom, jak Sindre vypadá, jak mluví a podoba, kterou jí dala Terezie Taberiová, respektive s režisérem, jehož jméno se nikdy na této krabičce ani nedozvíme, jakou formu a podobu a způsob mluvy zvolili, absolutně by to nekoresponduje s mojí vlastní představou o Sindre. Celá ta knížka je načtená takovým strašně pohádkovým způsobem, pro mě je to pomalé, protože já to neberu jako pohádku, byť je to pohádkový retelling. Já to beru jako akční sci-fi z fantasy prvky, nevím, jak to blíže popsat. To tempo bylo na mě pomalé, to je první věc. Hlas Taberiové je příliš něžný, Sindre v mých představách prostě není takováhle ukňouraná holčička s vysokým hláskem. Taberiová odvedla dobrý výkon, ale já osobně bych volila trošičku svéráznější, sebevědomější, víc ironickou herečku. Už od začátku. Možná i s trošku hlubším, hrubším hlasem. Co bylo na knize úplně super, jsou znělky mezi kapitolami. Co už tak super nebylo, polovina jmen je vyslovená blbě, jsou tam nevystříhané přeřeky a ty, které jsou přetočené, tak je slyšet, že jsou přetočené. Taberiová má poměrně výrazné sykavky, které mi zejména v autě trhaly uši, přitom v autě byste řekli, a co je to za hluk. Ne, prostě v tom autě to bylo šílený. Pro mě tedy Sindre zůstává knížkou, kterou si radši přečtu, než bych ji poslouchala. A i když je krásně zpracovaná, prostě zůstanu utištěné knihy. Tak. A ještě jednu poznámku k Sindre.
takovou více promyšlenou, než byly mé první dojmy, která se týká výslovnosti, jak jsem o ní mluvila předtím. Já jsem si hledala, jak se ta jména vyslovují a přímo autorka knihy Marisa Meyer má na svém webu slovníček, kde se dá ta výslovnost najít. A tak jsem se i já dozvěděla jednu zajímavou věc, já jsem se taky poučila. Ve svém minulém videu jsem mluvila o této knížce, této a jejím předchozím dílu. A já sama jsem je nesprávně vyslovovala jako Aiko. Toto jméno se opravdu čte jako Iko, jelikož pochází z japonštiny. V té knížce to není nikde explicitně vyjádřeno, je to proto takové trošku zavádějící. A vůbec ten problém s výslovností spočívá v tom, že nevíme, která jména máme číst spíš jako asijsky a která spíš anglicky. Co bylo úplně blbě, je výslovnost jména Benoit, které je francouzské, takže číst jako Benoit je prostě trhá to uši. A doufám, že zrovna tohle zvládne Albatros Media do příštího dílu vychytat, protože druhý díl Scarlett je právě o jménu Benoit skoro celý. Tak jo, a teď už jdeme další pořadí třetí audioknize, kterou jsem tento měsíc v dubnu si poslechla. A ráda bych vám představila Kouzelníky z pradávna. Je to kniha Cressidy Cowell, kterou můžete znát jako autorku předlohy Jak vycvičit draka, což je několikadílná série, taky vyšla audioknižně, ale hlavně podle ní byly natočeny ty skvělé filmy. Takže jiné dílo stejné autorky. Kouzelníci z pradávna jsou příběhem dvou mladých lidí, zhruba 13-letých, a to chlapce Zara, který je synem náčelníka čarodějů, a dívky, které se říká Čára, která je dcerou královny válečníků. A tito dva byli vychováni k tomu, že se mají nenávidět, protože válečníci se bojí magie a zase čarodějové se bojí železa. Ale oni dva se setkají a zjistí, že tedy spolu můžou prožít i docela zajímavé dobrodružství, které se týká jezinek a dalších takových čarovných bytostí, obrů. Jsou tam víly, je tam spousta zvířat a dalších takových drobných skřítků, trpaslíků a jiných pomocníčků. Tohleto dílo po příběhové stránce je zajímavé, ale ne strhující. Je to takový ten prostě příběh pro starší dětské čtenáře, který neurazí, ale může nadchnout. A to právě díky této audioknize, kterou vypráví Jan Maxián. A zcela správně je tady napsáno vypráví a nikoli čte, protože Jan Maxián je opravdu zkušený dabér, dabuje i pro Pixar a to jsou tvůrci, kteří si své dabéry vyloženě vybírají. Takže tenhle člověk má zkušenost a to, co předvedl v této audioknize, byl koncert. Každá z postav má svůj vlastní hlas, který dokonale dodržuje po celou dobu, takže za mě fakt velký palec nahoru pro Jana Maxiána. Jinak knížka, její knižní předloha vyšla teď v rámci velkého knižního čtvrtku, teď na jaře, takže i knížka samotná je poměrně novinka. Pokud jste si oblíbili, jak vycvičit draka, tak právě i Kouzelníci z pradávna mají takovou podobnou imaginaci a ty hrátky se slovy. I překladatel se v tomhle smyslu musel opravdu hodně vyřádit. Po vypravěčské a překladatelské literární stránce je ta knížka skvělá. Po té příběhové zas takové nadšení tam není, ale prostě jako celek knížku můžu jednoznačně doporučit. Čtvrtou a poslední audioknihou měsíce dubna byla pro mě Jedlová samota. Pokud sledujete audioknižní události pravidelně, tak víte, že právě v dubnu probíhalo vyhlašování ankety audiokniha roku 2018. A Jedlová samota byla oceněna jednak jako nejlepší dramatizace, ale také získala cenu posluchačů. A když si ji tedy odhlasovalo tolik lidí, tak jsem si řekla, že si ji zkusím dát taky, ačkoliv vlastně dramatizace až tak moc neposlouchám. Jedlová samota vychází ze skutečných událostí, z knihy, kterou napsala Andrea Maria Schenkel, už vyšla před delší dobou, a právě v tom loňském roce si skupina herců, zejména tedy Lukáš Křišťan, si vybral, že by to bylo skvělý materiál pro stvárnění jakožto audioknihy, tedy dramatizace, a přepracoval ji do podoby, kterou tedy tady načetlo asi 19 herců, včetně dvou dětských. Tato kniha tedy popisuje událost, kdy krátce po druhé světové válce někdo vyvraždil celou rodinu na německém venkově podle jedné z možných tezí, protože pachatele nikdy nenašli. Nezjistilo se, kdo to doopravdy udělal, tak podle jedné z těch vyšetřovacích verzí autorka, tedy Andrea Maria Schenkel, napsala tento příběh. A knížka vypadá tak,
že každá z těch postav na policii vypovídá svoji verzi toho příběhu. Je tam tedy ta spojující linka vypravěče, ale přesto každá z těch postav prostě vypovídá o tom, co ten den dělala, jak se o události dozvěděla a co bylo potom. Kdo je pachatel, je v této knize tedy zřejmé, ale právě, jak říkám, není jisté, že to byl právě on a je to jenom jedna z možných vyšetřovacích verzí. Podle mě tato audiokniha vůbec není špatná, je zajímavá právě tím, že je to dramatizace, což není úplně obvyklý formát a je zpracovaná dobře, včetně různých efektů, zvukových znělek a podobně, cvakání psacího stroje, prostě v tomhletom smyslu jo. Přiznám se ale, že po té příběhové lince mě až tak moc nebavila. Není ale až tak dlouhá, takže se dá v podstatě zvládnout na jeden zátah. Jak jsem řekla na začátku, pro mě bylo zajímavé si ji poslechnout prostě proto, abych zjistila, proč pro ní tolik lidí hlasovalo v této anketě, sama bych si ji nevybrala a nebyl to ztracený čas, ale nadšení se v tomto případě opravdu nekoná. To je tedy pro měsíc duben všechno. A o čem vám budu povídat v květnu? Poslechla jsem si audioknihu Neuvěřitelná hrdinství Sama Holloway, což je pro mě po delší době zase knížka z vydavatelství Tympanum. A také pokračuji v poslechu oceňovaných knih a mám tady Český ráj od Jaroslava Rudišek, za které získal ocenění Petr Čtvrtníček, čímž doplňuji mezery ve vzdělání, protože přiznám se, že české autory a zejména tady Jaroslava Rudiše nevyhledávám, nikdy jsem od něj nic nečetla. A tahle ta audiokniha zase je spíš kratšího rozsahu, hrozně příjemná záležitost právě díky Petru Čtvrtníčkovi. Také pro vás chystám přehled knih ze světa knihy a budu se těšit zase příště. Ahoj!